Tak pane Mazanče, možná trošinku škoda toho malinko pokaženého závěru, ale já si myslím, že v podstatě 58-59 minut takový naprosto zase obětavý, poctivý, bezchybný výkon. Zodpovědný. No, tentokrát s váma nebudu souhlasit, protože v první třetině jsme tak zodpovědní nebyli, tam ten soupeř podle mě 10 minut nás hodně přehrával a celou poslední třetinu. Byli silní v soubojích, my jsme to nedokázali dát ze třetiny na ty jednoduché věci, které jsme si říkali, a ten soupeř nás přehrával. A takže jako dobře, že ty branky dali až takhle úplně v závěru, že už to jako akorát řekněme kosmeticky upravilo ten výsledek, ale jinak byli výborní, jo, v tom tlaku, dokázali si to podržet, našli nám takové skulinky v té třetí třetině v tom rozjezdu a udělali tlak správně na mantinel a my jsme tam horko těžko dostávali ten kotouč ze třetiny. No a z toho pramenily ty šance, i když až teda do posledních těch dvou minut tam ty šance nebyly tak veliký, tak rizí a brankář to dokázal pochytat, že to šlo z dálky, bylo to poměrně slušně odsloněný nebo zblokovaný, ale bohužel v těch dvou minutách tam takhle spadlo. No, asi vám hodně pomohli v té první třetině ty dva slepené góly, že právě jak jste uvedl, že většinu času si myslím, že se hrálo vlastně u vás ve třetině a to jste nám dokázali vlastně odjet a... Ono to bylo pak od 12. minuty první třetiny, tam už jsme pak dokázali jakoby jednoduše přecházet k ním. A tam jsme z toho těžili, no. To jsme dokázali takhle vlastně využít ty šance. Tolik jsme jich neměli těch šancí, ale dobře, že to takhle dopadlo. Dneska přišlo nové jméno David Urych, jestli byste mohl přiblížit, jak vzniklo to angažmá tady, nebo jak jste tady objevil? Přišla ta možnost, aby to vyzkoušel, nám se v tréninku poměrně líbil svým nasazením, dal branku, vlastně to byla vítězná branka, protože to byla třetí, ale předtím dostal hodně, hodně vynadáno, protože to byl jeden z těch hráčů, který nechtějí ten koncept hrát. Jo, ve středním pásmu nám tam ztratil tři kotouče a to jsou věci, které si prostě nemůžeme dovolit. Vy jste vlastně hráli dneska proti manšaftu, kde hraje váš syn, proběhly třeba nějaké hecovačky nebo tak něco takového, nebo vůbec to tak neřešíte třeba? Řešíme, to víte, že to řešíme, já už hned jak jsem to, zjistil, dluží, co mi dluží. Nevím, večeři? Ne, to ne, já jsem právě, hned jak jsem zjistil, že to je na Mikuláše, tak jsem říkal, ať si vemou košíčky, že dostanou velkou nadílku. Škoda, že jsme dostali ty branky, protože 4-0 už by bylo jako rozdílem, jo, aspoň výsledek, jo, ne teda jenom hra, ale bylo by to takový znatelnější a byla by to nadílka a takhle. Je to prostě tak, jak to je. No. Asi vás tím trošku naštval v závěru. Ale jak, to si nedovedete představit, ale řekněme, pokud je to takhle půl minuty do konce za tohohle stavu, tak zase potřebujeme, aby byl trošku vidět, že tady je. No. Super, díky vám.